Ahoj, my tě zdravíme u dalšího videa, tady je Bengo a můj kolega Flywindow.cz. Ano. Zdravíme vás ze Šumavy. Ano, ano, jsme na dovolený na Šumavě a dneska se společně budeme podívat na stezku korunami stromů. Teď předávám slovo mému kolegovi Flywindow.cz. Díky, kolego. A také se těším, až budeme na rozhledně na svatým Tomášovi. Přesně tak. Takže s námi zůstaňte, toto video fakt bude stát za to. Jdeme na to. Kolego, těšíte se na rozhlednu, až budeme nahoře? Já se těším moc, teď si tady musím koupit vstupenku a potom tady po těch schodech, jak můžete vidět, vyjdeme nahoru na rozhlednu a tam bude krásný výhled na krásnou přírodu tady okolo nás, takže se rozhodně máte na co těšit. Ano. Kolego, těšíte se, až půjdeme teďka dolů? No, mě se teda popravdě dolů moc nechce, protože tady je to prostě nádhera. Podívejte se sami, no. Kamera. Krásně. Prostě záběr, nádhera. Co na to říkáš ty? No, to, co tady vidím před sebou, tak to je pro mě hodně úžasný. A je tady hodně krásně, to víte, ne, kolego? No, je taky krásný počasí, není žádný hic, je příjemně, protože jsme na Šumavě, tak tady není takový vedro. A podívejte se na ten krásný horizont těch hor, tamhle máme už Rakousko, tamhle za tím kopcem, tam máme Alpy. A když se kamera podívá doprava, tak tam máme vodní jezero Lipno a tamhle od tamta jsme přijeli. To je krásný. Jo. To je úžasný panorama. Škoda, že tady, nemůžete být s náma, protože fakt to stojí. No, právě, no. Doufám, že se sem někdy vypravíte. Jmenuje se to tady, jak se to jmenuje? Svatý Tomáš. Jsme na svatém Tomáši. Na svatém Tomášovi.
a po výletě je čas na oběd, dámy a páni. Přesně tak, jdeme se naobědvat tady kousek do krásné, moderní, luxusní restaurace a za chvíli uvidíte, co si dáme k obědu. Takže prosím, jdeme. Let's go. No a náš oběd je tady, dámy a páni. Tak. Podívejte se. Tak tady je moje vysněná margarita. A tady je moje pizza Fungi. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Takže lidi, vítáme vás na stezce v korunách stromů po krásném a výborném výstupu a výjezdu lanovkou jsme na místě, že ano, Fly Window? Přesně tak. Co na to říkáš, jaký jsou tvoje dojmy a pocity? No, třeba jak jsme takhle chodili po tom dřevěným. Přesně tak. Takže vás tady vítáme, jsme tady poprvé v životě, ale je to neuvěřitelný zážitek, doporučuji určitě, pokud jo, takhle, vstupný nás stálo dohromady jako pro 4 osoby, on tady Martin i s rodičema, 1800, jo. Takže jako není to vůbec levná záležitost, ale ten zážitek ano. Stojí za to. A doporučuji, dneska je krásný letní počasí, a doporučuji navštívit, je to Lipno, že jo, se to jmenuje? Ano, Lipno, ano. Ale je to tady krásný, takže určitě to stojí za návštěvu. A my půjdeme dále.
tady, příteli. No, celkově je to pro mě více než 100% úspěšný. Přesně tak. Tu panorama, kterou jsme dělali tady okolo tohoto zábradlí, jo. To je fakt dobrý, ty jo. Podívejte se. Tohle je ta lanovka, jo. Šli jsme od té lanovky odsaď až sem podsaď. Teď nevím, jestli to bylo nějaký 3 kilometry, jo. No, 3 kiláky to byly. Tak jo, přátelé, a jsme dole. Vůbec bych nevěřil tomu, že to, jak nám trvalo dlouho vyjít nahoru, že tak rychle se dostaneme zase dolů. Co říkáš, kolego? No, dnešek je supervej pro mě. Přesně tak. Můžete se podívat sami. Tamhle po tom tobogánu, jak vidíte, jsme jeli dolů. A jenom si říkáme, škoda, že ten tobogán není až úplně od zhora, že jo? No. Sami se podívejte, jak je ta rozhledna vysoká, jo? Nevím, jestli to vidíte. Je to nějakých 40 metrů, říkám, jo? Takže prostě jako slušná výška. Jo? Když jsme byli nahoře, tak jsme byli 40 metrů nad zemí.